Máme po zápase, v první řadě gratuluju k výhře. Já děkuju moc, děkuju, dala jsem to. Nikola nenastoupila, nikdo z nás to nečekal, proč se tak stalo? Já si myslím, že se prostě podělala strachy, ale to šlo na ní vidět už jako z dálky, že já jsem na ní koukala, ona prostě nebyla schopná se mi ani podívat do očí, takže já si myslím, že se spíš podělala strachy a nenastoupila, teď zase bude říkat nějaký ty její trapný kraviny po internetu a proč a tohle z toho hovno, prostě se posrala strachy. Byl to moc pěkný zápas, krásný sportovní výkon. Co říkáš na soupeřku? Děkuju moc. Na soupeřku klobouk dolů před ní, protože jako jít se mnou do toho zápasu, když nevím, jestli to teda věděla, když já jsem fakt trénovala každý den, nevím, jak ona trénovala, nebo jako když je to náhrada, tak asi možná třeba něco, ale klobouk fakt dolů, že do toho šla a že to vydržela. Už jako viděla jsem taky na ní, že už nemůže, ale fakt klobouk dolů před ní, šikovná. Byl to neúplně dlouhý zápas, co říkáš na fyzičku? Překvapilo tě to takhle před naplněnou arénou? Moc mě to překvapilo, já už u toho druhého kola už jsem jako nemohla, bylo mi fakt blbě od žaludku, já už se tam pozvracím, takže ještě, že pak byla další pauza, až jsem to nějak rozdejchala, ale už jsem u toho třetího kola taky nemohla, ale nějak jsem z ničeho nic prostě načerpala trošku síly, pak zase odešla, pak zase jsem načerpala sílu, no a pak už byl konec. Jsi ty a tvoji trenéři spokojená s výkonem? Já určitě jsem a trenéři taky. Udělala by si něco v přípravě jinak? Určitě by jsem zapracovala na té zemi, protože ta zem pro mě byla docela riskantní hodně, takže já jsem ráda, že jsem tomu utekla nějak, ale určitě na zem by se měla prostě zapracovat. Je možný, že tě uvidíme na nějakým dalším Clash of the Stars? Rýsuje se nějaká soupeřka? No určitě bych chtěla, uvidíme, jaká soupeřka, teď mě tam vyzvala jedna, tak uvidíme, a nebo když tě někdo zase naštve, kdo bude mít nějaký debilní keci, tak vyzvu toho člověka. Co se ti v zápase honilo v hlavě? Vypadalo jsem, že se mi něco honí v hlavě. Každému se něco honí v hlavě. Mně se honilo v hlavě hlavně to, abych jako vydržela do konce, no, to je jediný, a že to prostě dám a hlavně, abych nedostala do nosu, ale jednou se trefila, trošku mě ještě ten nos bolí teda. Co bys dělala, kdyby ti ho zlomila? No, tak ty vole, to by bylo strašné asi, operace. Na jaký zápas se vlastně ještě těšíš nejvíc, jsem se zapomněl zeptat. Určitě na Soukupa. Budeš mu fandit? Určitě. Jak to ukončí, kdy vyhraje? Myslím si, že to bude druhý kolo KO. Děkujeme moc, ať se daří a hezký zbytek večera.